Pavel Varša, zmíním tedy jenom to nejnutnější a nejkratší, působí jako profesor politologie na Ústavu politologie Filozofické fakulty Univerzity Karlovy, dále potom na Ústavu mezinárodních vztahů jako vědecký pracovník a konečně na Angloamerické univerzitě rovněž jako vysokoškolský učitel. Pavel Varša je autorem mnoha významných publikací, které z nich určitě znáte, a já bych nyní přešel přímo k jádru toho našeho večera, kvůli kterému jsme se tady sešli. Ten, jak víte, se jmenuje Nová xenofobie, nenávist k muslimům a židům v současné Evropě. Ještě než předám slovo Pavlovi, tak je mojí mou povinností zmínit, že organizátory tohoto večera jsou Multikulturní centrum Praha ve spolupráci s Friedrich-Ebert-Stiftung, a to celé, tato přednáška je pořádána v rámci dvou cyklů. Jednak Lidové školy migrace a jednak cyklu nazvaného Globální knihovna. V této souvislosti mi ještě dovolte připomenout, že Lidová škola migrace bude pokračovat dalšími přednáškami nebo vycházkami, komentovanými procházkami. Tou nejbližší akcí bude 22. června komentovaná procházka, kterou vás bude provázet po Praze Thomas Oehlemann a bude věnována německým uprchlíkům před nacismem ve 30. letech. Tato akce se zároveň jak se bude pořádat u příležitosti Světového dne uprchlíků. A nyní tedy dovolte, abych již předal slovo Pavlovi Varšovi, který po zhruba 40-minutové přednášce potom bude diskutovat s dotazy, jež mu budete pokládat, a já, jak říkám, to budu moderovat. Děkuji. Děkuji za uvedení a děkuji všem, kteří jste přišli. Já asi kdybych nemusel, tak bych možná seděl někde na zahrádce raději, tak o to víc si vážím. A už se kával pivo, tak o to víc si vážím toho, že jste tady. Nová xenofobie jako téma je spojována v současné době především s novým populismem. To jsou ty strany, jako třeba Strana svobody Geerta Wilderse v Holandsku, nebo Národní fronta pod vedením Marine Le Pen ve Francii, nebo Strana pokroku z Norska a tak dále, které mají program, který je přece jenom širší, nicméně jeden z elementů toho programu, všech těch stran, které jsem zmínil, a mnoha dalších, například Svobodní v Rakousku taky, jeden z elementů toho programu je antiislámská agenda. Vystupují velmi rázně proti pronikání islámu do Evropy, proti pronikání a přítomnosti islámu ve veřejném prostoru. A takže je to jejich, oni samozřejmě mají další elementy toho programu, jako je protievropská agenda, kritika. Říká se jim populisté, myslím po právu, protože většinou ty diskursy jsou zaměřeny tak, že ta elita, ať už ta národní elita té dané země, nebo ta elita evropská, zradila vlastně ty prosté, obyčejné lidi a jejich jménem tedy tito noví populisté mluví. Já bych chtěl položit dvě otázky. Jednak často se říká, často se to tak vidí, že ten nový populismus ti noví populisté jsou jakýsi pokračovatelé krajní pravice, evropské krajní pravice. To je jedna teze. Je tomu skutečně tak? Bude ta první otázka. A druhá otázka se týká té propasti, kterou oni sami, i ty evropské elity, často kreslí jako mezi sebe. Jo? Ti populisti se tváří jako antisystémově a říkají, že elity zradily, elity vedou Evropu nebo tu národní společnost Francii, Norsko a tak dále na scestí, musíme tomu zabránit. Elit se musí bránit. A ty elity často říkají totéž. Jo? A mainstreamoví žurnalisté a tak dále říkají, tady populismus proniká do mainstreamu, populismus ohrožuje tu standardní, stabilní politiku těch evropských zemí.
Je tomu skutečně tak, bude moje druhá otázka. A teze moje je tato, že abychom pochopili novost toho populismu a novost té xenofobie, o níž se budeme bavit, což je ve zkratce islamofobie, tak si na obě dvě tyto otázky musíme odpovědět tak, že půjdeme proti těm konvenčním předpokladům. Že zdůrazníme, a já budu zdůrazňovat spíše tu diskontinuitu mezi tím novým populismem a tou krajní pravicí. A budu se tvrdit, že jednak možná je to scholastická otázka, která nás nemusí zabývat, jestli jsou na levici nebo na pravici, ale pokud bych na ně musel odpovědět, tak bych asi odpověděl, že jsou mimo levici a pravici, že to není krajní pravice. A to říkám předem, ale můžeme se o tom samozřejmě potom pobavit. A druhak, myslím si, že ta propast mezi těmi novými populismy a tím establishmentem, ať už národním, těch jednotlivých zemí a tím evropským, není vůbec tak velká. Dokonce si myslím, že ve skutečnosti ten mainstream, ten evropský establishment připravil půdu a vypracoval ten koncept muslimské otázky. To bude aspoň to moje teze, na kterém oni prostě teď surfují. Já se to pokusím tady ve velké zkratce, protože mám 40 minut, ukázat na příkladu Francie, kterou znám nejlépe v tomhle ohledu. Nevím, do jaké míry to, co budu tvrdit o té Francii, platí pro všechny ostatní země, kde se ten nový populismus projevil jako úspěšný. To můžeme taky nechat na diskusi, ale každopádně ve Francii se dá argumentovat obé, co jsem právě řekl, že ta Národní fronta pod vedením dcery Jean-Marie Le Pena, Marine Le Pen, skutečně udělala radikální krok od toho, co představovala pod vedením jejího otce, k něčemu jinému, co už nelze tak jednoduše podřadit pod ten koncept krajní pravice. A budu taky tvrdit, že nepřináší do toho mainstreamu nic nového, co by tam nebylo. Že jenom rozvíjí to, co už tam dali ty elity francouzské, administrativní, politické, žurnalistické, mediální a tak dále. Že on surfuje na tématech, na tom hlavním tématu, který je problém islámu v Evropě, který tam od 80. let jaksi kladou a systematicky ho budují ty elity. Takže to budou ty dvě teze hned na začátku a teďka tedy bude to velmi neočekávejte ode mě, a vždycky je dobrý říct, co to nebude. Nebude to empiricky podrobný popis. Naopak, ta ambice moje je tady možná menší a v něčem možná zase větší. Bude to spíš pokus nakreslit nějakou jinou konceptuální mapu, než na které většinou situujeme ten nový populismus. Právě z těch dvou hledisek, která jsem naznačil těmi dvěma otázkami. Takže budu velmi rychle. V čem je rozdíl mezi starou a novou xenofobií? Já jsem to napsal v tom rezime, které možná je na webu. Ta stará xenofobie, jejíž paradigmatem je a krajním případem, zároveň je antisemitismus, ukotvuje tu identitu, tu skupinovou identitu, která je cizí a proti které se musíme bránit, protože nás ohrožuje, ukotvuje v pokrevním původu. Ta nová xenofobie ji ukotvuje v náboženství, které vyznává určitá skupina lidí, popřípadě v kultuře, která tak, jak je definována tím náboženstvím, nebo tak, jak je odvozena od toho náboženství. Ta stará xenofobie, to bude můj první bod, měla dvě křídla. Teďka, jak jsem naznačil, ta rozlišení, která tady budu dělat, jsou velmi schematická, je to mapa, není to ta realita. Ta realita je vždycky daleko komplikovanější. A obzvlášť v tomto případě často ti xenofobní ideologové a propagandisté nejsou příliš koherentní. Ale já budu tvrdit, že každopádně ta stará xenofobie, že tam najdeme, že osciluje mezi dvěma kraji kontinua, chcete-li. Na jedné straně je ten rasová interpretace toho pokrevního původu a na straně druhé je, dejme tomu, etnokulturní definice toho pokrevního původu. Ta rasová a to kontinuum mezi těmito dvěma polohami je vlastně kontinuum, které bychom takovým neúplně přirozeným jazykem mohli nazvat jde tam o stupeň naturalizace toho pokrevního původu. Zatímco ti
rasisté a antisemité předpokládají, že ten pokrevní původ je fatální pro daného jedince, že jakmile se narodí v určité rodině určitým lidem, že to předem definuje jeho identitu a nelze se z té identity vykroutit, nelze ji změnit. Zatímco na tom druhém pólu, to je to, co běžně my známe z východoevropského etnického nacionalismu. To je spíš ta etnokulturní definice toho pokrevního původu, kdy sice člověk se rodí do určitého jazykově kulturního prostředí, s rodinou, výchovou, získává taky mateřský jazyk, je v nějakém společenství, vstřebává do sebe ty normy a tak dále. Nicméně to jsou přece jenom věci, které jsou alespoň přes generace podrobeny potenciálně nějaké změně. Může existovat nějaká kulturní proměna toho společenství, která změní profil těch lidí. A taky volbě. Národnost do jisté míry se dá zvolit a jak jsem říkal, u těch migrantů, kteří třeba utečou nebo odejdou z nějaké země do nějaké jiné země, tak u té první generace často je to komplikované, protože mají s sebou to dědictví kulturní, jazykové a těžko už budou kdy mluvit tím novým jazykem tak dobře a budou s nimi tak intimní vztah, jako mají k tomu starému jazyku, ale ty jejich děti už ano, které vyrůstají. Ta druhá generace už, která vyrůstá v tom prostředí ano. Jenom jeden příklad za všechny, který to zpřítomní potom ty důsledky rozdílu na těchto dvou pozicích. Bude ze střední Evropy, protože to je prostor, který známe, a určitě vás napadly jiné případy. Je řada případů lidí, často mluvčích nějakého daného národa, kteří měli částečný původ z cizí země, často z konkurenčního národa, toho daného národa. Řada našich obrozenců vlastně měla nějaký předky německý například a přitom se stali představiteli českého národa. Ostatně to se týká také Masaryka. Jehož národnost daleka nebyla tak jasná, on klidně mohl být Němcem. To češství pro něho bylo, zdá se, otázkou volby v určité chvíli jeho životní kariéry. A vlastně to nikomu, navzdory tomu, že ten český národ je definován svým stýkáním a potýkáním se, jak říká klasik, vztahem k Němcům, to vlastně nikomu nevadilo. Naopak, není to chápáno jako problém. Naopak, jiný příklad, typický celkem, velký romantický básník roku 1848 maďarský Sándor Petőfi se vlastním jménem původně jmenoval Alexandr Petrovič, protože měl srbského otce. A přes to, že tedy byl jenom z polovičky Maďarem, během zbytku toho 19. století se stal ikonou maďarského nacionalismu. Kdyby jeho tatínek byl Židem, tak takřka s jistotou můžeme tvrdit, že by ten jeho status velkého maďarského revolučního básníka zdaleka nebyl tak neproblematický, protože minimálně jedno křídlo toho maďarského nacionalismu, minimálně pro jedno z křídel toho maďarského nacionalismu by prostě byl nepřijatelný. A ten jednoduchá odpověď je právě proto, že ten antisemitismus chápe ten pokrevní původ rasově a ten není možno změnit. Jednou jeho otec byl Židem a je to poloviční Žid. A s tím se prostě nedá nic dělat. To nemůže být velký národní básník, podobně jako pro antisemické křídlo německého nacionalismu bylo naprosto nepřijatelné považovat Heinricha Heineho za velkého, já bych řekl největšího básníka německého 19. století. Prostě nikdy to nemohli přijmout. Takže to je samozřejmě, že i ten národnostní, že ta realita se často vymykne těmhle dvou ideálním typům, ale myslím, že je důležité si to připomenout, že tohle jsou dvě verze, tedy dvě interpretace toho pokrevního původu, o něž se opírá ta identifikace těch cizích v té staré xenofobii. Cizí jsou buď to tedy ten druhý národ, Němci pro Čechy, Srbové pro Němce, pro Maďary a tak dále, anebo ten cizí je definován rasově a v tom případě jsou to například Židé, Semité, což je vlastně orientální rasa v tehdejší
terminologii a konceptualizaci přelomu 19. a 20. století. To je cizí rasa, která do Evropy nepatří. Nová xenofobie, řekl jsem, na rozdíl od této staré xenofobie, ukotvuje tu identitu nikoli v tom pokrevním původu, ale v náboženství. A to náboženství samozřejmě taky vytváří nějakou kulturu, ale ta kultura, tak jak ji ta nová xenofobie chápe, je jiné povahy. Není to etnokultura, nemá svůj ukotvující bod a svoje těžiště v narození a v té kultuře té rodiny a nějaké konkrétní skupiny, ale ta kultura je jaksi vyvoditelná z ducha toho náboženství. To náboženství má jakési hodnoty, které se potom projevují v té kultuře a ty hodnoty a ta kultura se dají vlastně vyjádřit v nějakých ideách. Není to etnokultura, řekl bych, ale je to ideokultura. Je to kultura, kterou můžeme pochopit jako ideologii. A z toho právě plyne, že ten vztah k této identitě, takto, k této skupinové identitě takto definované, je daleko zprostředkovanější než k té identitě, která je definovaná tím pokrevním původem. Což je často, a myslím, že se k tomu doufám dostaneme v diskusi, což je často argumentem těch islamofobů, kteří říkají, podívejte se, naše kritika islámu vlastně nutně neznamená zavrhování těch muslimů. A skutečně je pravda, že ta islamofobie často nechápe, na rozdíl od té staré xenofobie, nechápe ty muslimy ani tak jako nositele toho zla, ale spíš jako oběti, obzvláště ženy. Jsou chápány jako oběti toho islámu, jako nějaké barbarské ideologie, která prostě vrhá tu ženu pod ten čádor nebo pod ten nikáb, a která vlastně nedovolí emancipovat se a stát se rovnou ženy a tak dále. To znamená, ta kritika toho islámu se představuje jako kritika ideologie vlastně. A to je zároveň jakýmsi alibi nebo jakýmsi argumentem, proč by neměla být chápána jako fobie, jako nějaký předsudek proti skupině lidí. Je to prostě kritika ideologie, kterou ti nositelé považují za ideologii zvrácenou, nekompatibilní s evropskou kulturou a tak dále. Protože pokud to není založeno na původu, na partikulárním původu, ale je to založeno na nějakých ideách a hodnotách, které se představují jako univerzální, tak to můžeme každý se na to dívat bez ohledu na to, ke které skupině patříme. Navíc ty náboženské kultury většinou zahrnují mnoho, jejich nositeli mnoho být příslušníci různých ras a různých národností. To znamená skutečně, zvláště u těch univerzalistických náboženství, jako je islám nebo křesťanství, ten argument vlastně, řekl bych, má jistou váhu. Nechci předem. Myslím, že tam je skutečně reálný rozdíl. Co se stalo, tedy nahrazení, když srovnáme ty dva ten extrémní případek staré xenofobie, což byl antisemitismus, s tou islamofobí. Co se vlastně stalo? Rasa, ideál čistoty rasy, aby semitská rasa neznečišťovala árijskou rasu nás Evropanů. Byl nahrazen ideálem čistoty kultury, aby islámská kultura neznečišťovala naši evropskou kulturu hodnotami, které jsou s tou evropskou kulturou nekompatibilní. Zároveň se stala jedna zajímavá věc, ke které se dostaneme v souvislosti s antisemitismem v současnosti. Tím, jak se těžiště té xenofobie přeneslo z rasy na náboženství, tak jedno z těch původně orientálních náboženství, to je judaismus, byl přisvojen tou západní civilizací, jejímž jménem ti islamofobové mluví a stal se vlastně dokonce jejím zdrojem. Civilizace byla velkou část své existence, ta evropská, západní, založena na odmítnutí judaismu a židů. Ale najednou, zvláště po druhé světové válce, v tom zpožděném šoku potom od 70. let, v zpožděném šoku z holokaustu, najednou čím dál tím více lidí používá toho spojení židovsko-křesťanská civilizace. My nejsme jenom západní nebo křesťanská nebo západokřesťanská, my jsme židovsko-křesťanská. To židovství se z orientálního náboženství stalo západním náboženstvím, stalo se součástí té západní civilizace
tím pádem se ti semité, kteří byli v tom starém antisemitismu společným terčem vlastně, i když ti Arabové byli méně alespoň uvnitř Evropy, ti antisemité ty Araby nezmiňovali, protože ti Arabové nebyli vnitroevropským problémem. Ale když se podíváte na některé velké teoretiky, kteří měli jak sofistikovanou formu toho antisemitismu, jako třeba Ernsta Renana, velkého orientalisty konce 19. století, ten vždycky neopomněl zdůraznit, že ti semité mají dvě větve, že to bylo původně od semických jazyků. A od těch semických jazyků, rozlišení semických jazyků od indoevropských, a na konci 19. století se najednou k tomu připočila kultura i vlastně biologická rasa. No, stará xenofobie tedy zavrhuje semity, a to Židy i Araby. Nová xenofobie, jaké slovo bychom měli použít, přisvojuje judaismus na svou stranu a říká, my mluvíme jménem judaismu, protože judaismus je jeden ze zdrojů té kultury, kterou bráníme, a staví tím pádem Židy a judaismu proti islámu, ačkoliv obě dvě ta náboženství ještě na konci 19. století byla stejně tak stigmatizovaná jako orientální náboženství, orientální rasy. Takže to je další změna. Já už jsem naznačil to, že tam jde o rasovou čistotu, té staré xenofobie, kulturní čistotu, chcete-li, té nové xenofobie. A jak se to projevuje v těch politikách? Ta jiná definice toho cizího. Jak se projevuje jiná definice cizího v těch politikách čistoty? Rasové očištění, protože ta identita je dána jednou provždy tím pokrevním původem, tak rasové očištění lze ho dosáhnout jedině tak, že se zbavíme těch semitů. A v krajním případě, pokud je nemůžeme nějak vyhnat, takže je vyhubíme. To je to, co se pokusím říkat. Ta nová xenofobie právě proto, že uvolňuje ten vztah mezi těmi konkrétními skupinami a jednotlivci na straně jedné a tou identitou, tak jak je definována tím náboženstvím na straně druhé, rozvolňuje ten vztah mezi tou identitou a tím jednotlivým nositelem té identity, tak a předpokládá, že ten islám je spíše ideologií než nějakým pokrevně zděděným rysem těch osob nebo těch skupin, tak není vylučující ani exterminační, ale ta politika kulturní čistoty se vlastně může projevit asimilací. Samozřejmě jednak ve chvíli, kdy už se uvědomí, že těch muslimů je tady moc a že nás ohrožují, tak se musí zavřít hranice, to je jedna možnost. Ale ti, co už tady jsou, tak jsou v principu asimilovatelní, protože to je otázka jaksi boje s tou modifikací nebo překonání jisté ideologie, které ti její nositelé podlehli. Tudíž asimilace, opakem asimilace je, jsme tady na půdě multikulturního centra, opakem asimilace je multikulturní uznání. Opakem asimilace je politika, která říká, že ta skupina, která představuje nějakou kulturně cizí menšinu, že by se jí mělo dostat jakéhosi respektu od té většiny a že by měla být zahrnuta do toho politického celku bez toho, že by se musela nutit radikálně buď to proměnit tu svou skupinovou identitu, nebo se ji dokonce zbavit. Naopak asimilacionismus je vlastně to podmíněné přijetí. Rok 2010-2011 bych nazval rokem ohlášeného konce multikulturalismu, protože tři nejdůležitější vůdcové tehdejší západní Evropy v tomto roce, v těchto dvou letech 2010-2011 vyhlásili konec multikulturalismu. Konec multikulturalismu. Byl to Nicolas Sarkozy, kde to bylo poněkud bizarní, protože multikulturalismus nikdy v Francii neexistoval. Byla to Angela Merkelová, kde to naopak mělo jistou váhu, neboť multikulturní politiky v Německu měly
od 80. let velkou jako robustní povahu, řekl bych. A byl to David Cameron ve Velké Británii. Tři nejdůležitější západoevropských zemí řekli v jeden okamžik, že multikulturalismus selhal a řekli to na pozadí rostoucí antiislámské atmosféry v těch společnostech. To nebylo neutrální, to nebylo o všech skupinách. Ten kontext, v kterém to řekli, jasně ukazoval, že to znamená, že muslimů a islámu v Evropě se musí učit, že muslimové a islám v Evropě že jim musí být dány podmínky pro to jejich přijetí. A nikoli a priorní uznání toho, že do Evropy patří. Tím se otevřela možnost, to přeskočím, aby se tady příliš nerozpovídal, tomu se třeba dostaneme v úvodu. Teď se můžeme připomenout to, co jsem řekl na tom začátku. Konvenční interpretace těchto prohlášení často byla taková, podívejte se, ti populisti, protože to už bylo po úspěchu mnoha těch populistických stran v západní Evropě, ti populisti tlačí na ty evropské elity, ty elity do jisté míry se snaží bránit tím, že kooptují ten antiislámský nebo islamofobní program. Tohle je zašifrovaná zpráva voličům, stačí, když volíte nás, nemusíte volit Marine Le Pen, protože my taky myslíme, že tomu islámu třeba udělat přítrž. Já tvrdím, a teď jenom schematicky odkážu na pár milníků z té francouzské historie, že to je úplně naopak, že to je vyústění celkem systematické reformulace imigrační otázky ve Francii od 80. let, kdy ta imigrační otázka byla tou administrativní, politickou, mediální elitou stále méně chápána jako otázka akulturace a integrace Alžířanů, Maročanů, Severoafričanů a stále více chápána jako problém muslimů. Což je důležité, protože až do začátku tohoto století ve Francii ten diskurs pracoval s jiným konceptem. Pracoval skutečně s tím konceptem Severoafričané, Magrebinci, ti, co jsou z té severní Afriky, Alžířané. Ale většinou se nepoužívalo toho, když se podíváte na noviny z 80. z 90. většinou se nepoužívalo toho muslimové. To samo o sobě, co nám dnes už připadne úplně přirozené, že všichni ti, co se přestěhovali z muslimského světa, jsou muslimové. Vůbec nebylo přirozené v 80. letech. Tam proběhla nějaká diskursivní změna, že určitý segment obyvatelstva, který byl označován národnostně, teritoriálně, politicko-teritoriální, Alžířané, Maročané, najednou byl přeznačen, resignifikován jako příslušníci jednoho náboženství, jedné globální identity, muslimů. Tahle, a teďka jenom schematicky, nemůžu to tady rozebírat, tohle začalo poměrně velmi brzy. V roce 1982, když byla u moci levicová vláda ve Francii, a vypukly stávky v automobilkách. Již většina těch dělníků v té době byly právě ze severní Afriky. Tak vidíte v dokumentech, které ta vláda začala vydávat, že se tam začíná objevovat, že oni se během té stávky modlí a že to jsou vlastně muslimové. A najednou tam začalo hrát roli, že to jsou vlastně muslimové. A to bylo úplně poprvé. Do té doby, když tam byl nějaký konflikt pracovní, jak se to chápalo, tak jsou to Arabové, mají problém s tím, že jsou z Alžírska, že my jsme byli kolonialisti a tak dále. Tematizoval to úplně jiným jazykem. Spíš tím jazykem, tam je spor mezi neevropany a Evropany. A najednou se tam objevil islám. To je problém islámu. Potom dochází, v roce 1989 propukne první takzvaná aféra Šátku, kdy ředitel jedné školy v městečku Krej zakáže žačkám, který mají, nebo řeší otázku to, co má dělat se žačkami, které přicházejí do školy v Šátcích. To první takzvaná aféra Šátku, která končí tak, že většina, ten mainstream říká, no, sice máme sekulární školu a sekulární školství, protože jsme sekulární republika, ale pokud se ty školačky nevěnují nějakému aktivnímu proselitismu a
tak by bylo dobré, aby v té škole mohli být, protože nakonec tam dostanou to vzdělání do sekulární republiky a je to předpoklad té integrace. Tohle je názor tehdejšího ministerstva školství Lionela Jospena. Tohle je nakonec názor, protože ten ředitel se odvolává, protože chce vyloučit a dojde to až k francouzskému ústavnímu soudu, který se jmenuje teda státní rada, ale je to ve skutečnosti instituce, která patří ústavního soudu a ten ústavní soud se postaví za toho ministra školství a řekne, ano, měli by být puštěny do té školy, protože, a zmíní taky to, že nevpustit do té školy by mohlo znamenat porušení jejich základních ústavních práv na svobodu náboženského vyznání a na svobodu náboženského přesvědčení. Jenom malá menšinka veřejných intelektuálů a aktivistů je za to vyloučení. A to jsou ku podivu nikoliv krajně pravicoví, protagonisté krajně pravicové politiky, ale levicoví. Alain Finkielkraut, Elisabeth Badinter, která je feministka francouzská, Régis Debray, který je někdejší Che Guevarovec a pořád čelný levicový intelektuál, v té době levicový intelektuál Francie, ti říkají, že rozhodnutí toho Jospena a rozhodnutí té ústavní rady je mnichovem republikánské školy. Mnichovem republikánské školy, protože se ustupuje fundamentalistickému islámu, který je nekompatibilní s principy sekulární. Musíme skočit, protože chci to zkrátit, do roku 2004, do další aféry Šátky, která je velmi podobná, ale najednou drtivá většina mediálních komentátorů, politiků, pravicových, levicových, expertů, právníků a tak dále se shoduje na tom, že je třeba přijmout nový zákon, který zakáže ty muslimské šátky ve francouzských školách. Mluvíme tady především o druhém stupni, nebo o druhém stupni základní škola, tedy střední škola, na univerzitách. Tam to zatím nebyla. Už byla znesena ta otázka, takže možná k tomu dojde, ale tohle byl problém toho druhého, třetího stupně. Tam proběhla jakási změna, kdy najednou a zdůrazně byla to levicová avantgarda, která se postupně strhla ten mainstream. Je třeba připomenout pro věrnost faktům, že Jean-Marie Le Pen v té době taky byl pro vyloučení těch školaček v tom roce 1980. To znamená, že ta Národní fronta, krajně pravicová, se přidala tady k těmhle levičákům republikánským. Ale z úplně jiného důvodu. Zatímco oni jaksi argumentovali sekulární republikou, rovností a svobodou, nekompatibilitou rovnosti žen a mužů s nošením muslimského šátku. Prostě odvolávali se na sekularismus a republikánskou tradici. Takže Jean-Marie Le Pen se odvolával na katolickou tradici, na to, že Francie je katolická země a co tady mají co dělat. Muslimské šátky v naší škole. Před tím přijetím toho zákona, to je zákon z 15. března 2004, který zakazuje nošení ostentativních náboženských symbolů ve francouzských školách, tak byly zřízeny dvě komise, které měly zkoumat otázku integrace občanství a tak dále. Obě dvě se shodly na tom, že se tady jedná o vážný ideologický problém, že proniká do Francouzské republiky jaksi jiné pojetí společnosti, jiné pojetí základních principů soužití společenského, které je spjato s islámem, a že je třeba proti tomuto pojetí hájit francouzský sekularismus. Dokonce se mluví o novém sekularismu a dokonce jedna ze zpráva jedné z těch komisí mluví o tom, že situace je velmi vážná a abychom se ubránili té možné kulturní tomu podvrácení té francouzské sekulární identity, musíme být schopni a musíme mít odvahu přijmout i opatření, která v některých případech můžou vést k porušení rovnosti práv všech občanů.
že situace je vážná. Je třeba říct, že nejenom, že ta krystalizace, to přepnutí z toho do tohohle režimu diskursu, že tam jsou dvě velké události, které tomu napomohly. Jednak teroristické útoky z 11. září 2001, které si rezonovaly globálním světem. A potom je tam druhá intifáda na izraelsko-palestinských územích, která vypukla v září 2000, trvá zhruba do 2004, a kde se projevilo něco, skutečně, co Francie zažila předtím jenom málo, že jistá část francouzských předměstí, zvláště mladíci, s tím přistěhovaleckým backgroundem, začali slovně nebo dokonce fyzicky napadat židovské spoluobčany. Do jisté míry se identifikovali s tou intifádou, identifikovali francouzské židy. Mnozí z nich, protože byli součástí podobné imigrační vlny, žijí taky na těch předměstích, protože většina těch francouzských židů dneska právě pochází z těch arabských severoafrických zemí. Většina z nich nemají ten evropský původ, ale ten orientální. To znamená, docházelo tam k obrovskému nárůstu většinou verbálních, ale občas také fyzických antisemitských aktů. Které byly znova interpretovány jako výraz té islámské kultury, která v těch předměstích zakotvila a která vlastně ohrožuje ty hodnoty evropské, hodnoty Francouzské republiky, pro něž samozřejmě antisemitismus je něčím nepřijatelný. Takže teď, když jsme se vlastně dostali, už máme jenom 5 minut na ten antisemitismus, což je málo, nicméně pokusím se to v těch 5 minutách nějak se toho zhostit. Otevřela tady tahle situace v tom roce 2001, 2002, 2003, kdy ta vlna těch antisemitských útoků kulminovala, ale připomenu, že minulé léto, když byl útok v Gaze izraelské armády, že se stalo něco velmi podobného. Vlna nárůstu, najednou 100% vzrostly antisemitské akty, obzvláště na tom předměstí. A samozřejmě musíme připomenout to, co víme všichni, ti, kteří vůbec se tím nikdy nezabývali, že do jisté míry ten atentát Charlie Hebdo a hlavně tedy ten druhý atentát, který byl součástí toho, nebyl součástí, že byly dva ty atentáty, jeden Charlie Hebdo a druhý byl v tom hypermarketu Kosher ve Vincennes, který byl veden ten Amédi Coulibaly explicitně jaksi mířil proti tomu košer obchodu jako symbolu židovství ve Francii. To znamená, tam byla explicitní antisemitská motivace a to není první takový teroristický útok, kde byli zabiti francouzští židé z poslední doby, jenom zmíním 2012. Už bylo zabito několik dětí v Toulouse, v židovské škole, teroristou velmi podobného profilu, jako byli tady ti teroristi z toho Charlie Hebdo a ten Amédi Coulibaly. A v roce 2014 zase byl útok na židovské muzeum v Bruselu. Velmi podobný, zase myslím, že 2 nebo 3 metry. To znamená, jedná se o jakousi vlnu těch teroristických útoků, ale které mají, což jsou samozřejmě extrémní akty, ale zatím je jakési pozadí, to je jak v Česku, když nějací skinheadi násilně napadnou Romy, tak to nejsou jenom ti skinheadi. Tam zatím je nějaký kontext, tam je nějaký větší segment obyvatelstva nebo té kultury většinové, která s tím sympatizuje, omlouvá to a tak dále. Něco podobného lze konstatovat skutečně na těch francouzských předměstích.
skutečně lze konstatovat to, že ne všichni, pro Boha, abyste mě nerozuměli, ale jistá část druhé, třetí generace těch přistěhovalců z muslimských zemí, tak či onak identifikují francouzské Židy s Izraelem, ale identifikují je taky s tou francouzskou společností, s tím francouzským establishmentem, který je podle jejich názorů vyručuje. Identifikují tedy Židy s tím establishmentem francouzským a systémem evropským. A je to reálný problém. Ale ten antisemitismus, kterým oni jsou motivováni, vlastně, když se podíváte, jak si představují ty Židy a co jim vyčítají, tak zjistíte, že to není ten tradiční islámský antisemitismus, ale že to ve skutečnosti osvojený ten evropský antisemitismus, protože v islámské tradici Židé jsou považováni, v té tradici právě, která se dá vyčíst z Koránu a z některých hadisů, Židé jsou považováni za poraženého nepřítele, slabého nepřítele, který už není nebezpečný, který je méně cenný, ale který není nebezpečný, zatímco, který každopádně nemá nás nemůže ovládat. Ten spor není v tom, že by to byl nějaký mocný nepřítel, kterému jsme podrobeni. Což je naopak ta vize evropského antisemitismu, který chápe ty Židy jako ty, kteří se snaží ovládnout svět. Oni právě přijali tohle přijetí, to je delší historie, kterou já nebudu tady, která sahá do toho koloniálního období, jednak do doby, kdy ty koloniální západní a evropské mocnosti pronikaly na Střední východ a do Severní Afriky a jako své klienty si tam dělali z těch náboženských menšin, především z křesťanů, ale taky z drůzů a do jisté míry z Židů, kterým dávali speciální status, například v Alžírsku, které je od roku 1830 součástí Francie, tak nebyla nabídnuto občanství muslimům, ale v roce 1870 takzvaným Kremlexovým dekretem byli naturalizováni všichni Židé alžírští. Čímž pádem, a samozřejmě tam hrála taky roli diaspora a ti evropští Židé, kteří toho nového prostoru a přístupu k těm svým orientálním bratrům využili k tomu, že rozvíjeli vzdělávací činnost, charitativní činnost atd. To znamená, od té doby jde ta představa u těch Arabů a u muslimů, že ti Židé patří vlastně k tomu západu. To jsou buď to spojenci toho západu. A samozřejmě tahle představa, nebo jeho nástroje, tahle představa je potvrzena osidlováním Palestiny sionistickými Židy a posléze britskou Balfourovou deklarací a britským mandátem v Palestině, který slibuje Židům, že si budou moci v Palestině utvořit svou národní domovinu. A to je důkaz pro Araby a muslimy, že ti Židé jsou spřaženi s evropskými kolonialisty a od té chvíle, a v té chvíli právě někteří ideologové velmi záhy jsou přeloženy protokoly sionských mudrců, myslím, že jedno z prvních arabských překladů, že z 10. let, z 20. let, a čelní ideologové toho reformulovaného islámu v té dnešní době, a zmínil Rashid Rida, najednou přebírají tu antisemitskou retoriku evropskou, kterou najdete i v retorice třeba Hamásu v současné době. V chartě Hamásu najdete citace. Hamás, to je to islamistické hnutí Palestinců, najdete citace z protokolu sionských mudrců. Takže to je důležitá věc si uvědomit, že to není výhonek té islámské tradice, ale že to je vlastně převzatý antisemitismus Evropanů. A poslední 3 minuty, jestli mě ještě dáš. Důležité je, že sice většina těch, kteří vyznávají ten nový antisemitismus, jsou mladí lidé z arabského a muslimského prostředí. Ne všichni, ale jistá jejich poměrně významná část, kterou nemůžeme spočítat. 10%, 15%, nikdo přesně neví. Ale to je dost, když to srovnáme, protože u těch Francouzů rodilých, nebo ti, kteří jsou z těch francouzských rodin, tak je třeba
To je spíš promile těch, kteří by měli tendence k antisemitismu. Zatímco tady, když to jsou procenta, tak už to znamená jinou atmosféru, například v hodinách dějepisu, kde se učitel historie přednáší o holokaustu. To znamená úplně jinou atmosféru. To je součástí toho antisemitismu samozřejmě zpochybňování holokaustu, popírání holokaustu. Důležité je ale připomenout, že existuje pokus, a velmi výrazný pokus, obnovit ten tradiční evropský antisemitismus, francouzský antisemitismus. Jeho velkým mluvčím a představitelem je Alain Soral, který má úplně opačný původ než tady tihle přistěhovalci, který je z dobré buržoázní rodiny ze Savojska, který kombinuje tradiční evropský antisemitismus, jak levicový, tak pravicový. Ten levicový antisemitismus v Evropě byl spjat s kritikou kapitalismu, s odmítáním kapitalismu, obzvláště finančního kapitalismu, jako něčeho, co rozvinuli, co vynalezli Židé, aby nás mohli vykořisťovat. Tak on kombinuje tuhle linku s tím klasickým rasovým antisemitismem a samozřejmě to napojuje na izraelsko-palestinský konflikt a hovoří o tom, že nás ovládá tady globální kapitalismus, který ovšem není anonymní, protože to je jakési impérium vytvořené sionisty a Američany proti nám prostým lidem a snaží se, napřed byl u Národní fronty, byly velké sympatie mezi ním a Jean-Marie Le Penem, ale velká antipatie mezi ním a Marine Le Penovou. A byl v ústředním výboru té strany mezi lety 2006-2009 a potom přesně ve chvíli, kdy do popředí ta nová xenofobie v pojetí Marine Le Penové, tak on vystupuje z té strany a najednou se spojuje s tím komikem Dieudonné, což je slavný komik, mainstreamový v podstatě komik, který má kamerunského tatínka. Do roku 2004 byl mainstreamový, televizní a v televizních estrádách a tak dále. A v roce 2004 začne dělat vtipy, které začínají být považovány za antisemitské, když komentuje všelijak právě tu intifádu a izraelsko-palestinský konflikt a tak dále. A postupně marginalizován a stigmatizován, tím vyhozen z toho mainstreamu. Spojuje se Dieudonné tady s tím Alanem Soralem a dávají dohromady skupinu. Napřed to vypadá, že to bude součástí Národní fronty, ale protože vítězí Marine Le Penová, která má vlastně úplně opačný koncept, tak jsou vyvrženi ven. A teď je to jakási alternativa, řekl bych. Je to asi jiný typ populismu, který se snaží propojit ty vyloučené lidové vrstvy, které mají frustrace sociální francouzské, s těmi z druhou a třetí generací přistěhovalců z těch arabských a muslimských zemí. A propojit do jednoho hnutí, který bude redefinovat z toho nepřítele. Nemá to být islám, ale mají to být Židé a sionisté, kteří nás ovládají, kteří ovládají Francii, kteří ovládají francouzská média, kteří způsobují, že západní země brání Izrael proti Palestincům a tak dále. To znamená, to je alternativní typ populismu, který spíš čerpá na té objektivní mapě evropské ideologické politiky je spíš nalevo, protože ti, kteří dneska sympatizují s Palestinci, jsou spíš ti, kteří jsou nalevo a naopak ti, kteří jsou napravo brání většinou. Takže to je alternativa. Omlouvám se, ale ukončím, abychom věděli, o čem se bavíme, proč vlastně ta Národní fronta pod vedením Marine Le Pen nelze ji považovat za krajně pravicovou, protože zcela už, alespoň ona, ne její otec, ale ten je právě probíhá proces jeho vylučování z té strany, on, který ji založil. Tak ukončím citátem z roku 2010, to je ve chvíli, kdy Marine Le Pen převzala otěže v té straně. A mluví o francouzských předměstích a říká, cituji, určitý stále narůstající počet oblastí je podroben oblastí francouzských měst a předměstí, je podroben náboženským zákonům, které nahrazují zákony republiky. Ano, jde o okupaci, o ilegální okupaci. Muslimové okupují naše předměstí. Slyším stále více svědectví o tom, že v jistých čtvrtích není dobré být ženou, ani gejem,
ani Židem, ba ani Francouzem či Bělorusem. Tady vidíte, že ty oběti toho islámu jsou ženy, kterým je brána emancipace a rovnost mužů, že jsou to Židé, protože ohrožuje nový antisemitismus těch muslimských přistěhovalců, že to jsou homosexuálové, protože ohrožuje homofobii těch přistěhovalců, že to je prostě, že to jsou sekulární principy té francouzské republiky. To není rétorika krajní pravice 20. století, to je rétorika francouzské sekulární republiky. Ona mluví jazykem mainstreamu, francouzského mainstreamu. A ta situace, tak jak je nadifnována Marine Le Pen, ona to říká ostřeji, používá dramatičtějšího jazyka, samozřejmě tohle, mluví to ilegální okupaci francouzského území muslimskými přistěhovalci, by si asi nedovolil žádný mainstreamový politik, ale v zásadě tu matrici, kterou ona používá, neslučitelnost islámu, muslimských přistěhovalců s kulturou Evropské republiky, to je matrice, kterou vybudovaly ty evropské a francouzské elity. Takže zde skončím. Děkuji za pozornost. Tak velmi děkuji Pavlu Baršovi za inspirativní přednášku a nyní přichází řada na vás, na publikum. A těším se na dotazy, na zvednuté ruce. Naprosto většinu z vás neznám, tak vás budu možná dovolávat způsobem, který bude trošku neobratný, jako tamhle ta paní vlevo a podobně, ale nemusíte pro mě. Takže prosím, vyvolala ve vás tato přednáška potřebu něco si ještě ujasnit z toho, co tady zaznělo, respektive rozšířit nebo případně oponovat tomu. Tak já si přiznám, že mě to trošku překvapuje, ale nevadí. Tak já budu teda první, kdo se zeptá a třeba si mezi tím objeví i dotazy mezi vámi. Pavle, ty jsi tady poměrně obsáhle charakterizoval tu situaci francouzskou a vím, že by to bylo asi na novou přednášku, kdyby se to měl srovnávat se situací německou, potažmo naší, ale ta zajímavá reakce na Charlie Hebdo byla ta, že u nás, pokud si dobře pamatuji, několikanásobně narostly počty facebookových lajků na hnutí Islám v Česku nechceme a tak dále. Zatímco v Německu tu situaci samozřejmě mohl sledovat pouze přes německá média, která jsou velmi politicky korektní, takže nejsem zcela, jak si nemám žádná přesná sociologická data z terénu. Nicméně optikou těch německých médií se to jevilo tak, že to byl právě útok na Charlie Hebdo, který pomohl oslabit Pegidu. Že naopak německá média přináší fotografie, kdy Berlíňané demonstrují pod plakátem velikánským nápisem Wir sind Charlie Hebdo, wir sind nicht Pegida. Neboli my jsme Charlie Hebdo, my ale nejsme Pegida. Vlastně jakoby útok na Charlie Hebdo vyvolal takovou vlnu jisté solidarity, která ovšem měla za zapotřebí se distancovat právě od kulturně orientované rétoriky, a to by možná malinko bylo v souladu, nebo vlastně do jisté míry oponovalo možná té argumentaci, nebo by to případně vysvětlit. Jo? Od kulturně orientované, nebo aspoň na oko kulturně orientované rétoriky Pegidy. Jak si to vysvětluješ? A jak si vysvětluješ ten rozdíl toho, jestli můžeme věřit německým médiím, jak reagovala česká veřejnost, jak reagovala veřejnost Německa? Tak, musím předem přiznat, že nejsem kompetentní na odpovězení té otázky, takže můžu jenom pokusně. Protože jsem neměl čas sledovat tu a vůbec bych si netroufal na to srovnání, protože minimálně to srovnání toho momentu. Ale všiml jsem si jedné věci, že
pravděpodobně tam byl nějaký rozdíl v té celkové atmosféře, protože možná si na to vzpomenete, Manuel Valls, premiér francouzské vlády socialistické, v jednu chvíli řekl, že Židé jsou součástí Francouzské republiky, právě v reakci na ten antisemický motivovaný útok v tom hypermarketu Košer. A zatímco od té Angely Merkel jsem zaznamenal jeden výrok, že ona mluvila o islámu, že islám je součástí, právě v několika 2 týdny, myslím, potom islám je součástí Německa. Což nikdo z francouzských politiků neřekl. V té chvíli možná, že mohl. Aby dal najevo těm, kteří by si třeba ty demonstrace, které říkali, jsme Charlie Hebdo, vysvětlovali tak, že teď se musíme všichni spojit proti těm muslimům, tak aby jim dal najevo, že to tak není. A nikdo z francouzských politiků, těch vrcholových, to neudělal. Nikdo neřekl, opakovali to mnohokrát, o tom, že Židé jsou součástí Francie a francouzského národa a že je nepřípustné, aby někdo tímhle způsobem napadal. I jinak samozřejmě, ale nikdo jako neřekl to, co řekla Angela Merkelová. Takže pravděpodobně tam je nějaký posun a nějaká jinak trošku nadefinovaná ta atmosféra. Ta debata je pravděpodobně vedena v jiných termínech. Německo nemá tu radikálně sekularistickou tradici. Mně se zdá, že v Česku my jsme jako periferie těchto debat, protože z evidentního důvodu, že těch muslimů je tady zanedbatelné množství a Židů vlastně také. Francie je samozřejmě v centru z toho důvodu, že obou dvou skupin je tam nejvíc v Evropě. Zhruba 600, i když ta čísla jsou hodně pokusná, protože Francie právě díky té své sekularistické tradici mají Francouzi zakázáno klást otázky, nebo v cenzu například se ptát na to, jaký máte etický původ, jaký máte náboženský. Tak to jsou všechno sociologické odhady, jenom statistické. A je tam kolem 600 000 Židů, žije ve Francii, což je největší počet. Myslím, jak v absolutních, tak v relativních číslech v Evropě západní. A stejně tak, ten největší odhadovaný počet, ale teďka samozřejmě otázka u těch muslimů je ještě komplikovanější, protože zdá se, že nějakých 30% těch přistěhovalců z těch muslimských zemí a jejich dětí by se nedefinovali jako muslimové. Ale pokud je chceme podřadit po tu kategorii těch muslimů, tak by tam žilo zhruba 6 milionů takovýchto muslimů, to je jenom těch, kteří mají ten muslimský background, kteří pocházejí z... Takže to znamená, ta je v centru toho dění. My jsme v periferii, nicméně zdá se mně, že ty naše diskursy právě díky tomu, že jsme tak sekularizovaní a že jsme většinově katolická země, kde v těch většinově katolických zemí, jako je Francie, Itálie, Španělsko, tam většinou ten kulturkamp 19. a 20. století, který se týká náboženství a role a postavení náboženství v veřejné životě, probíhal mezi katolickou církví, respektive institucemi, které se k ní hlásily, a sekularisty, kteří stáli mimo náboženství nebo náboženské kongregace nebo náboženské církve. Zatímco v Německu probíhal ten kulturkamp po sjednocení Německa jako boj mezi protestanty a katolíky. To znamená, tam nikdy vlastně, to byl ta hlavní linie, která skutečně, zatímco vzpomeňte si nejviditelnější jaksi krve prolití evropské, občanské, z 30. let španělská občanská válka, kde to náboženství hrálo velmi důležitou roli při definici těch dvou táborů té občanské války. Bylo to vlastně všichni sekularisté proti všem těm, kteří se hlásili k těm tradicím, které byly tak či onak spjaty s katolickou církví. My jsme podle mě, moje teze je, to byla jenom taková digrese, je, že my máme daleko blíž tady k tomuhle radikálnímu sekularismu. A tudíž, že ta francouzská retorika a ta francouzská, to, že se může napadat islám a muslimové, jménem vlastně liberálně demokratických hodnot, jménem pokroku, jménem vlastně i levicových hodnot, jako je emancipace ženy, emancipace gejů, to je něco, co je typické pro tu Francii a co je spjato právě s tou sekularistickou, ateistickou formou islamofobie. Ona ta situace je komplikovaná, protože zdá se, že v takové
v Itálii a jinde, v Holandsku, je právě ta síla té islamofobie v tom, že ona dokáže federovat ty sekularisty s těmi katolíky. Jo, nebo tradicionalističtějšími křesťany, abych to řekl, protože ne všichni katolíci jsou islamofobové. Ale je pravda, že v té Francii jsou to dva póly té islamofobie. Jeden je vlastně sekularistický a druhý je z těch ultrakonzervativních katolických kruhů. Takže, ale tak, typnul bych si, že ideologicky vzato ta česká situace bude podobnější té francouzské než té německé. Můžu se mít. Dobře, děkuju. Tak bych se rád zeptal zase publika, že to téma je poměrně žavé a upozorňuji, že toho času máme málo, takže využijte příležitosti, prosím. A jak se teď bylo do toho Německa, tak jsem se chtěla zeptat, teď, když srovnám Německo, kde jsem teď žila dlouho, ta islamofobie byla mnohem menší, než ta v Čechách. Jak si to můžete vysvětlit? Že to v Německu je taková ta menšina, co je teď vidět v médiích, hlavně v té Evropě, ta Pegida, což je úplně malinká ta menšina v tom Německu. A ta islamofobie v tom Německu vůbec ve veřejnosti ani jako neexistuje, bych řekla. Jako tak, to je teď jako moc řečeno, ale není tak strašně velká, jako je v Čechách připadá. Jak je to možné, když tady je tak málo muslimů? No právě proto. První odpověď by byla právě proto, že tady běžný člověk nemá pravidelný kontakt s muslimy. A jediný to, co o těch muslimech ví, je to, co vidí z té televize. A z televize vidí sami hrůzy. Takže bych řekl, že potom ta obraz toho islámu, protože on nemá toho tureckého spolužáka na Gimplu, on nevidí ty muslimy v každodenním životě, kterých ví, že to asi nebudou teroristé. Takže to je, myslím, ta první odpověď, která by mě napadla. Ale druhá může skutečně, vzpomeňte si, jak tady nedávno jsme měli tu diskusi o té restituci církevního majetku. Skutečně, jak si myslím, že tady máme jistou tradici toho radikálního sekularismu, která byla zaměřená podobně jako v té Francii, antikatolicky, protože ten katolicismus byl ten hlavní nepřítel pro většinově katolický národ. A teďka ta katolická církev už nehraje jaksi. Ale ve chvíli, kdy se objeví znova v tom veřejném prostoru a začne chtít majetek nazpět, tak jste viděli, co to vlastně dělá, jak se okamžitě vybudí. A myslím si, že v té Francii to funguje přesně tak, že ten islám. Charlie Hebdo byli 68. To byla druhá generace, někteří dokonce první generace, protože těm pánům, kteří byli tam povražděni, bylo přes 60. Že? Ale to byli 68. To byli radikální ateisté, kteří v 60. letech byli avantgardou, protože zesměšňovali církev, zesměšňovali rodinu, všechno, co bylo spjato s tradičním konzervativním křesťanstvím, tak zesměšňovali. A najednou v těch posledních 10-15 letech viděli toho hlavního nepřítele, když už jsme tu katolickou církev porazili, protože ta kulturní revoluce 60. let vyhrála v té Francii. Francie se stala sekulární společností, ten katolicismus a konzervativní názory na rodinu, na sex a tak dále byli vytlačeni z mainstreamu. Pořád existují, ale byli vytlačeni z mainstreamu. Oni vyhráli ten boj, ale najednou vidí, že tady je další nepřítel, další náboženství, který dokonce zdá se ještě agresivnější, než bývá ten katolicismus. Zahání ženy pod závoj, je homofobní, je proti emancipaci ženy, je proti všem těm hodnotám, které oni vybojovávali v těch 60. letech. To byla jakási levičácká forma vlastně útoku na islám. A to samozřejmě toto je trošku jiný u nás, protože my jsme tady neměli tuhle tradici v 60. letech. V 60. letech jsme řešili jiný problém než sexuální a kulturní revoluci. Nicméně se mně zdá, že to zaujatost v tom boji proti islámu bych viděl jako analogicky k té Francii. Jo? A vidím to i kolem sebe, řekl. Vidím to i kolem sebe, že lidé, kteří mají velmi antiislámské reflexy teďka v současné době, jsou přesně ti lidé, kteří by považovali, kdyby byly starší generace, za největšího nepřítele pokroku a emancipace a rovnosti sexuálních menšin a rovnosti ženy
katolicismus. A teďka je to určitě islám. A právě proto, že to probíhá čistě v ideologické rovině a v rovině mediálních obrazů, že ten islám jsou jenom ty bomby a ty popravy a tak dále, tak to je obrovský přesvědčení, že žádná reálná každodenní zkušenost s normálními muslimy, kteří žijí tak, jak my, tady není. Takže vy se hlasíte? Já jsem se chtěl zeptat, jestli opravdu to brá tak, že ten nový populismus se zaštiťuje těmi právy žen a menšin a gejů a tak dále, protože když se podívám na projevy některých alespoň českých islamofobů, tak je to spíš taková jakoby zástava, ale v praktickém životě se chovají homofobně, misogyně, antifeministicky, jakoby s těmi fundamentalisty jakoby měli mnoho společného. Další věc, zase to dělení na krajní pravici a nový populismus. Myslím, že se to, dejme tomu, že krajní pravice není příliš úspěšná s tou protimuslimskou kartou. Na druhou stranu mezi těmi novými islamofoby, kteří se rodí nyní, je i dlouhá řada takových těch slušných českých rasistů, kteří nenávidí zároveň ty cikány a jakoby mají tu agendu dost podobnou s těmi klasickými neonacisty. A možná pak nějaká otázka, snaha o konstruktivní přístup, jak čelit tomu, aby si srdce lidí získávali tito noví populisté. Tak, to je strašně dobrá otázka, jak ta poslední, ale tak celková ta otázka, protože to je samozřejmě velmi přesvědčivý argument, který samozřejmě existuje v té Francii, že to, že Marine Le Pen říká to, co třeba řekla, tak jak jsem to citoval, ještě neznamená, že velká část té strany a té, co je volí, nedovede propojovat klasický antiarabský rasismus s tou islamofobií, nebo nedovede propojovat ten antisemitismus s tou islamofobií a s normálním protiarabským rasismem. Jo? Takže je to jako v tom mixu vždycky. Ale to, co je, řekl bych, nebezpečné, to se týká té vaší poslední otázky, že tak sociologicky vzato, ten elektorát té krajní pravice, která měla svý těžiště v té staré xenofobii, byl relativně omezený a v těch 80. 90. letech minulého století a tvořili ho lidové vrstvy a méně vzdělané vrstvy, zatímco vzdělanější vrstvy, střední vrstvy a vyšší střední vrstvy v 80. 90. letech takřka nikdy by nemohli volit žádnou krajní pravicovou stranu. To, v čem je to nebezpečné, je, že ty noví populisté, a to se dá doložit na sociologických výzkumech od toho roku 2008-2009, ti noví populisté rozšiřují ten svůj záběr. A oni jsou schopni oslovovat vzdělanou střední vrstvu, vyšší střední vrstvu a tak dále. Právě proto, že to těžiště, ta Marine Le Pen to dělá naprosto mistrně. A to těžiště prostě přesunula se. Ona nikdy neřekla nic antisemického na rozdíl od svého otce. Antiarabský rasismus tam můžete cítit, ale nikdy to nevysloví. Vždycky je to jenom o islámu a o islámu jako o nějaké nebezpečné ideologii. Nikdy to není o Arabech, o muslimech, o špinavých Arabech, nebo něco takového tam nikdy, což její otec občas něco takového řekl. Takže ona to dělá velmi dobře. A to znamená, já vám dám takový příklad, když poprvé se dostal... Takže ano, v realitě se to může propojovat a propojuje. Ale jejich obrovská síla je v tom, že oni můžou federovat. Oni můžou federovat ty vyznavače té staré xenofobie tady s těmi novými. Můžou vyhrávat volby. V posledních evropských volbách byla Národní fronta nejsilnější francouzskou stranou. Pozor, vyhráli ty volby. V roce 2002, když Jean-Marie Le Pen se dostal do druhého kola prezidentských voleb, v tom prvním kole měl nějak 17 čárka něco procent, v tom druhém kole měl 17 čárka něco nebo 18 procent. To měl v podstatě totéž procento v prvním kole, totéž procento
v tom druhém kole. Když se Marine Le Penová dostane do, což je pravděpodobné, pokud neudělá nějakou brutální chybu, když se dostane do druhého kola prezidentských voleb v roce 2017, tak bude mít v prvním kole třeba těch 20, ale právě protože je schopná federovat a oslovovat i střední vrstvy a vzdělanější vrstvy a tak dále, tak v druhém kole může mít 50 a může se stát prezidentskou funkcí. Takže oni se reálně můžou propojovat a právě ti dobří politici jako Marine Le Penová, ti, kteří to umí, tak to výborně zatím se jim to daří. A právě proto ty strany se najednou, jinými slovy, oni přestávají být krajní pravicí v tom smyslu, že by oslovovali jenom nějaký okrajové skupiny nevzdělaných, vyloučených Francouzů. Oni najednou oslovují velký segmenty střední vrstvy. A jsou schopni získat 30%. Tento problém, jestli to není takový fígl ze strany Marine Le Penové, protože v podstatě samozřejmě vědoma si toho, že tu retoriku musela změnit, že přece jenom ta základna pravděpodobně nebude tak tvárná, nebo tak, jestli si myslíte, že je to opravdu spíš takový tah, aby oslovila širší jaksi vrstvy. A pak by mě zajímalo, jestli vlastně ta islamofobie neakcentuje tím více vlastně nacionalismus, který je takovým vlastně protipolem, nebo který v podstatě je ten problém. A když jste řekl, že skončil multikulturní koncept, tak co teď? No, to řekl nebo jste to Sarkozy, Merkelová a Cameron, já jsem to neřekl. Ale teda, co dál tedy co byla první část té otázky? Jestli to je jenom fígl? Ta špička strany neudělala takový jako úhybný krok, aby se otevřela více, jestli to není jako manévr. Podívejte se. Pokud je to manévr, tak ona je schopná ho konzistentně držet, takže za chvilku už se stane součástí její politické persony. Ale teď probíhá situace, uvidíme, budeme chytřejší za půl roku, za rok, protože před 2 měsíci její otec znova uklouzl, ale zcela pravděpodobně záměrně a zase hovořil o tom, že holokaust je okrajová kapitola druhé světové války, nebo něco takového. A ta Marine Le Pen se od něho distancovala a spustila proces jeho vylučování ze strany. Byl suspendován jako... A teďka jde o to, ty první komentáře těch znalců, já nejsem znalcem, ale mám důvěryhodné zdroje, tedy ty komentátory, kteří to sledují a kteří píší toto, že skutečně, že jsou 2 věci, že skutečně existuje krize v té straně, těch členů a blízkých sympatizantů té strany, kteří mají spojenou s tím otcem. A ve chvíli, kdy oni vyhodí otce, tak mohou přijít o část té aktivistické základy, což je velmi nebezpečné, že oni mají tu autentickou aktivistickou základnu v různých městech. To skutečně může ohrozit a může jim to zlomit vlast. Ale na úrovni veřejného mínění, když byly teďka ty první výzkumy veřejného mínění po té roztržce, tak se ukázalo, že jí to vůbec neuškodilo, naopak. Ta roztržka ještě více otevře dveře do té střední vrstvy a do toho mainstreamového elektorátu. Pokud to nepřežije ta strana, tak máme štěstí a zhroutí se ta strana. Ale je tam prostě rozdíl mezi tím elektorátem, potenciálním, který ona oslovuje, a tou základnou té strany. Ta krize teďka skutečně je v tom, že velká část těch aktivistů respektují, uznávají pořád víc toho otce než jí, nebo jsou rozštěpeni prostě. No. Na ten nacionalismus. To je strašně zajímavá věc, protože na první pohled to vypadá tak, protože ta islamofobie je součástí programu těch populistických stran, které jsou taky proti spojené Evropě. Takřka všechny ty strany, které mají ten islamofobní program, tak mají taky protievropský program. No? Takže na první pohled to vypadá, že ho před tím islámem, že brání tu národní identitu a často taky tak mluví.
Ale tu národní identitu nedefinují tak, jak by ji definoval ten starý. Ta stará xenofobie, to znamená nějakým etnicky nebo dokonce rasově, dokonce ani ne nábožensky, ale definují ji politickou kulturou. Oni se všichni vlastně která je ve skutečnosti sdílená v různých těch státech. No, takže Marine Le Pen samozřejmě hovoří o Francouzské republice, ale když bojuje proti té ilegální okupaci, jako naříká, francouzských předměstí islámem a muslimy, tak bojuje jménem hodnot Francouzské republiky, které ale ovšem vyznáváme my i ostatní Evropané, jako je rovnost, svoboda, sekularismus, oddělení náboženství od politiky a podobně. Rozumíte? A v tom oni se vlastně zvláštním způsobem shodují, že brání ty své národní identity, které ale definují, v Holandsku je to úplně to stejné. Wilders definuje holandskou národní identitu tolerancí k homosexuálům, emancipací žen, jo, oddělením státu od náboženství. To znamená, on hájí holandskou národní identitu, ale tu definuje evropskými univerzálními hodnotami. Což je taky podle mě velmi chytrý a to taky umožňuje, já bych dokonce řekl, že nemáme sice veřejný, problém té Evropy v současnosti je, že nemáme veřejný prostor. Neexistuje veřejný evropský prostor, ale ten prostor mimo jiné otevírají tyto strany diskusy o tom islámu. Protože to je jakoby celoevropský problém, ten islám. A oni mají vlastně poměrně homogenní agendu, tyhle strany, ve vztahu k islámu. Vlastně říkají často to též. Ondřej Zlačálek? Vlastně trochu variace na tu poslední část té otázky. Tady zjistilo, že Le Penová těží z toho, že vlastně používá nějakou, nebo jako vztahuje se k nějaké definici toho problému, která je v té francouzské společnosti sdílena napříč pravicí, levicí, a kterou teda, jestli jsem to dobře pochopil, jde vlastně redukovat jako dato republika versus islám. Existuje tam nějaká kontradefinice, která by měla jakoby reálný vliv, která by aspoň na úrovni, já nevím, intelektuální scény nebo i třeba úrovni nějakého politického vyjádření, jako je tam něco, co by dokázalo téhleté definici situace čelit, což vlastně navazuje na tu otázku, teda jako jestliže tady byl vyhlášen konec multikulturalismu, tak platí to, nebo platí to i jako... Je to přesvědčivé intelektuálně, nejenom tedy, protože to vyhlásili všechny vyšší představitelé, a pokud ano, tak co po něm? Já se obávám, že neexistuje samozřejmě ve Francii, já už jsem na to upozornil, je to trošku popletená debata, protože tam multikulturalismus v tom smyslu, jak ji rozumí v Německu nebo Británii nebo v Holandsku, nikdy neexistoval. Nicméně projevuje se to, ale já to vidím pesimisticky. Já myslím, že z toho mainstreamu, ve Francii je to tak, že z mainstreamu nepřichází žádná odpověď na Marine Le Pen, protože ona se pohybuje přesně v té matrici, té dichotomii, kterou tam postavili do středu té veřejné scény ti mainstreamoví politici, mainstreamoví úředníci, experti, žurnalisté. A to, o co jde, a já to řeknu konkrétně, protože myslím, že jsem to neřekl, že jsem to zapomněl říct tu formulaci, že vlastně ty problémy, které na těch předměstích existují, že ne všechny, mimo jiné existuje rostoucí část úspěšné, integrované ekonomicky a sociálně střední vrstvy z toho arabského muslimského prostředí. Ale je pravda, že významná část, statisticky významná část té přistěhovalské populace se ocitá na těch předměstích, které trpí různými podobami vyloučení. Včetně diskriminace. Jo? Že nemůžou z toho vyskočit, protože ty, jak už jsem mnohokrát prokázal při těch testech, jak máte arabský jméno, tak je prostě obtížný, daleko hůř sáhněte zaměstnání, než když máte francouzský. Tyhle komplexní problémy toho vyloučení, socioekonomického a symbolického díky rasismu nebo právě té islamofobii, té kulturní xenofobii té francouzské společnosti. Tyhle komplexní problémy jsou pojmenovány jako ideologický boj, jako kulturní boj. Jo? Místo, aby se
hledali prostředky, jak jako pomáhat integrovat sociálně, ekonomicky tu vylučovanou části obyvatelstva, tak se to chápe tak, že to je vlastně všechno symptom nějakého islámu, který se šíří. Což je úplně absurdní. V roce 2005 ti Finkielkraut a další ti levicoví publicisté, kteří zareagovali v tomhle 89, mluvili o tom, že islám se bouří na předměstí. V roce 2005 tam hořela ta auta, to byly v podstatě srážky, výtržnosti výrostků. Z Afriky, subsaharské Afriky, severní Afriky, z policisty. To normální typ problémů, který mají afričtí černoši v některých těch univerzitách, jako je Ferguson v Americe. Tenhle typ problémů, většina z nich jsou nábožensky vlažných, těch výrostků, kteří dělali ty výtržnosti, jsou z nábožensky vlažných rodin a tak dále. Problém je problém, který znají třeba, je to problém vyloučení z té části populace, kde se kombinují různé typy vyloučení. Jo? Ekonomický, politický, i to kulturní. Jo? Ale ta mainstreamová elita to rámuje tak, jakože tady hlavní odpovědi na Charlie Hebdo bylo, my musíme ještě více bránit náš sekularismus. Jo? Jako kdyby to byl ideologický problém. Jako kdyby to těží. Ten ideologický aspekt tam existuje samozřejmě, že tam existují ty radikální proudy islámu, které jsou fašistoidní, nebezpeční, které je třeba prostě pronásledovat a tak dále. Ale jako kdyby podstata těch všech komplexních věcí byla v tom, že tady je islám, čím se možná dostáváme k tomu, co jsem tady neudělal. Co to je vlastně ta islamofobie? Jaká je definice islamofobie? Co to je islamofobie? Islamofobie je stigmatizace všeho, co je identifikováno jako islámské. Jako něčeho, co je symptomem nebo vtělením esencializovaného islámu. To znamená, vidím muslima a vidím ženu v šátku a vidím v něm islám, tak jak si ho představuje, jako nějakou ideologii, která... nevidím tam tu ženu, která třeba vede dítě nebo něco, ale ten šátek je mě symbolem. Přesně tak jako antisemitismus, vidím Žida a vidím v něm podstatu židovství a toho, že všichni Židi vlastně pracují pro vládnutí světa a tak dále. Samozřejmě toto nikdo z těch mainstreamových politiků, dokonce ani Marine Le Pen neřekne, ale v tom mainstreamu už jsou diskursy, které, tak jako dneska, když někdo začne říkat ve Francii, že ano, když tam vstoupíte na Alain Soral nebo Dieudonné a říkají, že Židé, my všichni, teďka nám tady hrozí židovský spiknutí, protože ti Židi jsou vlastně všude v médiích, jsou ve vládě a žena Manuela Valse je židovka a tak dále. A sionistická lobby ve Washingtonu. Tak ty lidi nemají šanci v mainstreamovém diskurzu. Zatímco když někdo vystoupí v televizi a mluví o tom, že máme tady problém islámu na předměstí, že ten islám je nekompatibilní s principy republiky a že se tady šíří a že ustupovat mu je jako když jsme ustoupili Hitlerovi, tak to je mainstreamový diskurs. Že člověk není vyloučený. Jo? A přitom teda stigmatizuje ve skutečnosti ty předměstí. Z obětí toho vyloučení dělá vlastně ty pachatele. Říká, podívejte se, jo? Jsou tam výtržnosti na předměstí. No vidíte, to je ten islám. My s tím něco musíme dělat. A to, co s tím budeme dělat, nebude jako, že budeme přemýšlet na způsobech, jak integrovat ty generace těch vyloučených, ale že budeme znova bouchat do stolu a říkat, vy musíte přijmout náš sekularismus. Podpořme výchovu k sekularismu ve školách. Další hodiny sekularismu do našich škol. Jo? To byla první reakce pro Charlie Hebdo. První reakce byla ta, musíme znova potvrdit, že my jsme sekulární republika. Jo? To znamená, se dělá ideologický kulturka. Z konfliktů, které mají komplexní příčiny, z nich většina není ideologická. To je často až produkt radikalizace těch lidí. Většina těch lidí, kteří dělají ty teroristické útoky, jsou normální drobní delikventi, drobní nebo větší delikventi, kteří byli několikrát ve vězení, kteří často jsou z ateistických rodin, kteří v tom vězení, v jednom z těch pobytů z vězení najednou se zradikalizují, protože potkají někoho, kdo už je. A vznikne tam něco, že oni ten islám pochopí jako antisystémovou ideologii.
jeden sociolog, který zkoumal právě ten islám a tu radikalizaci muslimů ve francouzských vězeních, hovoří o islamismu bez islámu. Že oni přijmou ten islamismus, ačkoliv bez islámu v skutečnosti. Oni přijdou ten islám jako ideologii, jako antisystémovou ideologii. Jo? Tak to samozřejmě je reálný problém. Já neříkám, abyste mě špatně neporozuměli. To je nebezpečné, je to nepřijatelné, je třeba s tím bojovat. Ale je to jeden malá část toho problému. A často k tomuhle typu islámu se dostávají lidi, kteří jsou vyloučeni z jiných důvodů. Když jste viděli, určitě jste viděli, protože to televize pořád opakovala ty šoty těch bratrů Kouachi, kteří udělali ten atentát Charlie Hebdo. Oni velkou část svého života předtím napřed zakládali rapovou kapelu, jo? Potom jeden z nich se ocitl ve vězení, potom druhý. Neměli nic společného se islámem. Dlouhou dobu. Potom v určité chvíli, když ve vězení byli, jeden z nich byl ve vězení a najednou tam potkal někoho a nechal se jako ideologizovat. Takže to je reálný problém, ale reálný problém, který má tento kontext. Jo? Sociálně, ekonomicky vyloučený jisté části mládeže s tím přistěhovaleckým. A ten mainstreamová, nemůže Marine Le Pen nic, ta mainstreamová elita nemůže jí nic odpovědět, protože ona nadefinovala tenhle problém takhle. Ona přijala zákon, který jako jedinou odpověď na šíření antisemitismu v těch předměstích je vyloučit je ze školy, ty, co mají šát. To je jediná odpověď, na kterou oni přišli. Mainstreamová elita, ne Marine Le Pen. Levice i pravice. Takže já to vidím pesimisticky. Já si myslím, že je velmi pravděpodobný, pokud ta strana přežije vyloučení svého zakladatele a pokud ona neudělá nějakou kardinální chybu, že bude příští prezidentskou Francii. Protože tam není žádný problém. Jediný programy alternativní jsou teda na okraji. Jo, možná ta levicová fronta, Jean-Luc Mélenchon, ale která definuje prostě jinak ten lid a jinak tu elitu, je taky populistická v jistým slova smyslu, bojuje proti té elitě, taky bojuje proti Evropě, že? Ale definuje ten lid tak, že ho definuje nexenofobně, zdá se mi, že tam zahrnuje jak ty přistěhovalce, tak ty Francouze. Vlastně dělá trochu to, o co se snaží ten antisemita Sorel, ale bez toho antisemitismu. Napadá ten globální kapitalismus jako hlavního viníka, možná i finanční kapitalismus, ale ne Židy. Takže to je jediná alternativa, ale to je na okraji, tam má 10-12%. Že? Dobře, takže poprosím dotazy z publika. Pavel se hlásí. Myslím, že ještě mohl jste trošku vrátit k tomu srovnání Německo a Česká republika. A takovou poznámku jako svůj postřeh. Totiž já si myslím, že to srovnání, že to jako Německo není jedno, ale právě to, co možná třeba tady ty lidi z nás zajímá, je to takový to lidově facebookový hnutí, prostě jak máme islám, co nechceme, a v Německu to byla Pegida. Přičem myslím, že podstatně, nebo možná je podstatný, že ta Pegida se mě byla ve východní Německu, což je možná dost jiný prostředí než to celoněmecké. A mně tam přišlo, že možná může hrát svou roli, že ten prostě, řekl bych, jako aktivisticky lidový, prostě islamofobní hnutí právě jako obě vznikly v prostředí, které je vlastně extrémně ateistický. Je to organizovaný náboženství, má vlastně jak v tom Sasku nebo vůbec v tom východním Německu, tak má vlastně extrémně nízkou roli ve srovnání s těma evropskými státy. Takže mně vlastně přišlo, jestli jednou ze složek trošku té islamofobie třeba právě, ale islám, čo nechceme, je vlastně vůbec takové jako nepochopení, co to vlastně vůbec to náboženství je. A takový jakoby strach vůbec z toho fenoménu jako náboženství jako celku. No. Když si vezmu některé výroky teda toho guru českého, toho Martina Konvičky, třeba hovořil, jako kritizoval prostě ty, co otročej Alláhovi a podobně. Kde vlastně by to přeložili do klasické prostě retoriky, třeba liturgický, jako sloužit Bohu, to je prostě naprosto normální jako postoj, kterýmu se jako každý vlastně věřící člověk hlásí. Jo. A on to vlastně vnímal jako něco prostě, jako něco, co je jako zavržení hodně od sebe. Protože měl i takový jakoby zbytk nějaký, takový jako emancipační prostě retoriky. Tak jsem tady chtěl nabídnout, že možná to je taky jeden z malých aspektů téhle islamofobie, právě ta jakoby, že náboženství jako vlastně už něco, co je tak pro části společnosti vlastně zapomenutý a teď se to vynoří před ním a jakoby nějaký podobě a se prostě jako... No určitě. Já si myslím, že tohle je určitě mohl tady my feministické kamarádky říkají, tak tohle jako s tím se máme smířit znova jako... Jo, teď už jsme to vybojovali ten boj. A teďka je to tady znova? Jo, to je ten feministický odpor vůči tomu. Takže
To určitě tam je. To náboženství jako přesně, taková radikálně sekularistická představa o náboženství jako něčem v podstatě, která má svý kořeny v osvícenství 18. století. Když se podíváte na to, co Voltaire psal o Židech právě, on Židy nechápal v té době jako rasu, ale spíš jako náboženství. A pro něho Žid byl právě to, co pro dnešního islamofoba je muslim. Byl někdo, kdo podléhal nějaké tmářské představě, že se má klánět Bohu, zatímco my přece víme, že jako máme rozum a máme realizovat svou svobodu tady na tom světě. Takže já myslím, že to má hluboký tradice v jisté podobě toho. Ne všichni osvícenci byli takhle dogmatičtí, Diderot byl úplně jiný třeba, jo, ale voltairovský antijudaismus je nejblíž tomu typu té liberální humanistické islamofobie, antináboženské, s kterým se tady setkáváme. Nepochopení toho náboženství, nebo spíš naopak, pochopení toho náboženství jenom pod jednou optikou, jako nějaké reakční síly, která jde proti emancipaci člověka. A to si myslím, to je zajímavé, ano. To, že ta Pegida, to není asi náhoda, protože to byla nejateističtější díky východnímu Německu, nejateističtější, že jo, to Sasko je velmi ateisticky a sekularizovaný. Dobře, takže se zeptám zase, tamhle se hlásí tak třeba Fatima. Dobrý večer, já jsem Fatima Radivý a bych se vás chtěla zeptat, jestli si nemyslíte, že ta reakce na islám, ta islamofobie nějak třeba neposílí právě ty muslimy, aby nějak dokázali, že ten islám jako je lepší náboženství tím, že se třeba, a to jako nechci, aby to jako nezbylo, ale nějak radikalizuje právě, že víc jako, že by se vraceli jako k tomu, k náboženství. Jestli je ten boj proti islámu, muslimy nedonutí i ti, co jsou už třeba nějak integrovaní, se vracet zpět k tomu, aby se více projevili jako to náboženství. Zase přesně to se děje, no? Protože je to jedna z možných reakcí. Je tam prostě mechanismus self-fulfilling prophecy, že vlastně když sebenaplňujícího se proroctví, že budete tak dlouho teda těm muslimským spoluobčanům je a priori stavět na lavici obžalovaných a pořád předpokládat, že oni musí mít nějaký problém, až nakonec tam samozřejmě potom můžou být různý konkrétní psychické mechanismy, ale jako já jsem se dřív zabýval právě tím různým způsobem, jak menšiny stigmatizovaný se brání té stigmatizaci. Jeden z možných způsobů je právě, když vám někdo nadává za to, kým jste, aniž byste za to mohl, protože jste se zrovna narodili jako cigán nebo jako černoch. Tak jedna z možností, jsou dvě zásadní možnosti. Jedna možnost je snažit se asimilovat co nejvíc do té většinové, ale samozřejmě v určité chvíli zjistíte, že to stejně nejde, protože i když děláte všechno, co můžete, tak stejně nebudete úplně jaký z toho mainstreamu. A v té chvíli často přichází úplně opačná reakce. No tak dobře, tak když vy tvrdíte, že já nejsem jako vy, že jsem cigán, tak já budu cigán. Jo, já budu muslim, já budu černoch. Jo? A potvrzení té afirmace té své vlastní identity. A říká se, existují sociologické výzkumy na to nošení těch šátků muslimských. Zdá se, že jeden z mechanismů, řada těch žen, ať už teda na Středním východě, nebo v Severní Africe, nebo v té Francii a jinde, jednak, že to skutečně vede k hlubšímu přemýšlení o tom, o jejich muslimské identitě a často se tím skutečně stávají víc nábožnými. Ale často je to jenom, některých z nich je to každopádně jenom potvrzení té identity. Že cítí, že ta stigmatizace tady je, že mám arabský jméno a tak dále. A jeden způsob, jak se s tím vyrovnat je, a to říkala Hannah Arendtová, říká, no tak já jsem Němka, ale ve chvíli, když mě někdo řekne, ty jsi židovka, tak nejhloupější morálně vzato reakce je tvrdit, ne, já nejsem žid, já jsem Němec. Já jsem Němka. Ne, tak ve chvíli, kdy už někdo mě napadá jako žida, no tak řeknu, já jsem židovka. Co se vám na to nelíbí? Takže tenhle typ reakce tam, podle mě, jsou tam různý reakce a určitě tam je i jakási... Ale je tam ještě jeden moment, který souvisí s tou globalizací toho současného světa, že často ta druhá, třetí generace je už z rodin, kde ta první generace
byla smířená s tím, že a vedla i ty své děti tak, že jako se mají víc asimilovat do toho francouzského prostředí. A často ta druhá, třetí generace naopak v jakýmsi gestu taky jakési přetržky s tou svou rodinou se vrací k tomu islámu. Jo? To tam existuje taky, že vlastně tam není nějaká taková, že oni by to zdědili nějak mechanicky po těch rodičích. Často ti rodiče, jo, typicky u těch šátků je to tak, že babička nosila šátek, maminka už vychovávala svou dcerku nebo svý dcery s tím, že ona přece šátek nenosí a oni taky šátek a jednoho dne najednou, když je jim 17, oni přijdou domů v šátku. A ona říká, proboha, co jste se zbláznili? No, ne, protože ten islám, ke kterému oni už se dostali, oni se k němu nedostali v rodině nebo v místní mešitě, kde stejně jsou ti imámové ve Francii často z toho Alžírska nebo z těch komunit. A oni se k němu dostali na internetu, na sociálních sítích, na těch specializovaných islámských stránkách, které už jsou globální vlastně, které oslovují vlastně ty muslimy jako globální společenství. A to je jiný typ islámu, který je často má určitý rysy, které jsou svým způsobem fundamentalističtější, protože je dekulturovaný. On je zbavený té lokální kultury, těch zvláštností toho islámu, té či onoho regionu v Alžírsku někde. Je to jenom do jisté míry je to ten islám těch principů. No? Zatímco babička si dávala ten šátek způsob, jakým to naučila její maminka, tak ta její vnučka, která si ho dává ze svobodné vůle, tak přesně ví, proč si ho dává, jak si ho má dávat, co všechno ten šátek musí zahalovat a proč. Rozumíte? Takže je to jiný typ, takže tam probíhá něco, co ale každopádně probíhá tam jakýsi typ islamizace u částí. Ale drtivá většina té islamizace není, může mít ústupky vůči fundamentalismu, že lpí na tom, aby se mohli modlit 5krát denně, aby jedli halal, to čistý maso, aby mohli nosit ten šátek, ale zároveň není nebezpečná v tom smyslu, že by často jsou to apolitické. Jako, je to taková apolitický návrat k nějaké víře, o níž mají pocit, že jim umožňuje lépe žít a nemají tam žádný politický obsah. Takže, ale to všechno samozřejmě v tom mainstreamovým kadlubu, který vytvořila ta francouzská elita, je chápaný jako potenciálně nebezpečný. Oni jsou chápaný jako potenciální teroristky vlastně. Takže teďka jsou v situaci, kdy musí jako, kdy je tam presumpce viny nebo presumpce neslučitelnosti. Všichni ostatní občany jsou si rovní a nikoho nepodezřívají. Ale předpokládáme, že muslimové mají problém, že islám má problém. To znamená, muslimové by nám teďka měli dokázat, že je všechno v pořádku. Jo? Že ten jejich islám je slučitelný s těmi našimi principy. Takže je tam jakási nerovnost, která se vytváří, která podle mě potenciálně to může vést k omezení práv. V té Francii, ta Francie má ústavně právní systém, skutečně ten typ toho sekularismu, který má Francie, je tak radikální, že on umožňoval přijmout tenhle zákon, který ale byl naprosto nepokrytě cílený na tu muslimskou menšinu. Samozřejmě, že ten zákon má univerzální dikci a mluví o všech náboženských symbolech. Ale celá ta práce té komise byla jenom o muslimech a o islámu. Tam nikdo nestudoval kříže a katolicismus, ale ty se v tom museli dát samozřejmě do toho zákona. Jo, takže to je cílená, to je podobně jako to je analogie se zákonem, který přijal český parlament po rozpadu rozdělení Československa, zákon o občanství, který tam dával ty dvě podmínky, který řada našich romských spoluobčanů nesplňovala. Že? Úplně stejný typ zákon. Všichni věděli, o čem ten zákon je. Je o tom, aby jsme se co nejvíc cigánů zbavili, aby šli do Slovenska. Ale zákon měl teoreticky neutrální dikci. Takže tam je pokus, je to zatím tendence. Já neříkám, že jo, ale je tam tendence a některé ty zprávy, tu zprávu, kterou já jsem zrovna citoval z toho roku 2003, to říká úplně otevřeně. Třeba se smířit s tím, ten problém je natolik vážný s tím islámem, že třeba se smířit s tím, že budeme muset možná omezit některá základní práva. Jo, abychom obhájili náš sekularismus. Takže myslím si, že tam je velmi nebezpečný nakročení k omezování těch ústavních režimů, který ta Evropa má. Vzhledem k tomu, že nás malinko tlačí čas, nebo začíná nás tlačit vlastně hodně, tak kladu dotaz,
na to, abych se zeptal na úplně poslední otázky s tím, že bych se potom, že když se vás přihlásí víc, takže byste to řekli všichni najednou a Pavel bych poprosil, aby si udělal poznámky, ale vím, že se určitě hlásila Mariana a ještě někdo by se rád zeptal a ještě Pavel Čižinský. Takže, nebo jsem a ještě vy. A ještě vy. Dobře, tak vás, vzhledem k tomu, že jste 4 a že původně jsme měli ve 45 opouštět tento sál, 46, tak vás poprosím o formulační koncíznost a Pavla teda také o jistou uměřenost nebo až aforističnost odpovědi. A pak ještě bych si vzal krátké závěrečné slovo. Takže prosím, Marie. Nějak stručně, jak jsem mluvila o tom, že se vlastně změnilo trochu ta retorika a i to pozadí, ten posun od třeba od otce Marine Le Penový k ní, tak jestli nemůže být třeba součástí nějaké té islamofobie i to, že se vlastně změnila trošku i ten koncept těch salafistů, nebo že i oni to dělají už jakoby chytřej, že už třeba nemluví, já nevím, že už i ta generace vlastně těch křesťanů další už je vzdělanější, takže spíš jako dejme tomu nalákají na třeba posvátné texty, nebo že třeba už neříká nevstupujte do těch institucí, naopak vstupujte tam, měníte to zevnitř. Jako kdyby to dělali taky vlastně chytřeji, tak jestli s tím pádem třeba se nějak ta islamofobie nemůže taky zůstat tím, že se třeba, že to pro ty lidi je méně průhledný a nevědí, kdo, jo, že můžou tam vznikat nějaké konspirace na základě toho, že vlastně i ta druhá strana už to dělá mnohem jako líp nebo chytřeji. Krátce, v české diskuzi o migrační politice se často objevuje takový motiv ve smyslu neudělejme ty samé chyby jako na západě, jo? Jako v tom Německu, jako v té Francii, teď si podívejte, jak to vypadá. Tedy jestli v té francouzské diskuzi se nějakým způsobem jako taky přemýšlí o tom, jestli teda Francie, kdyby tomu neudělala nějaký chyby, kdyby tomu těch 50. 60. letech, jo? Jestli třeba se uvažuje, měli jsme být více integrován, být více sekularističní, nebo neměli jsme jako být takový ten model té dočasné migrace. Jestli prostě toto je v té diskuzi dnes o islámu nějakým způsobem jako reflektováno. Dobře, děkuji za stručný dotaz. Ano, dá se už dneska nějak konkretizovat, jak bude vypadat ten černý scénář, kdyby Le Penová byla prezidentkou? Snad vás děkuji. A poslední dotaz večera. V čem vlastně ty tradiční strany dělají chybu, že to nejsou oni, kdo určují téma veřejné debaty, že to jsou ty populisté, kteří určují téma, říkají lidem, koho se mají bát, vzbuzují v nich důvěru, že oni je udělají šťastnějšími, že vyřeší ty problémy. A jestli vůbec politice lze uspět s tím, že nebudu xenofobní, budu vysvětlovat, že problém je jinde než třeba v islámu, že třeba integrace ne někoho odvez z hytláku za hranice. No. Děkujeme a ty poprosím našeho řečníka. Odstřed poslední, abych to vzal. No, já to prostě vidím trošku jinak. Já si myslím, že ten francouzský mainstream v podstatě učinil islamofobii mainstreamovou pozici. Že to není tak, že by ta elita jako... V té Francii je to skutečně tak, že ta Marine Le Penová zvedla a dramatizovala diskurs, který už byl v tom mainstreamu. On surfuje tu mainstreamovou vlnu a dělá to brilantněji a extrémněji než ti ostatní. Takže tam samozřejmě přichází do hry to, co jste zmiňoval, že ona to zacílí potom a řekne to brutálněji, což se samozřejmě lidem líbí víc, než když musí dešifrovat za koncept multikulturalismu, my zatočíme s islámem. Ona řekne, my zatočíme s islámem. Ona řekne to, co ti druzí jenom naznačují. Ale ten problém tam dostali oni. Tu definici té situace tam dostali oni. To je moje teze. Aspoň v té Francii to tak je. Jo? Možná v těch jiných zemích to je jinak. Já nevím, jaký já se ho neodvažuji domyslet. Já si myslím, že to ale nebude zas tak strašně, jako když se dostal Hitler k moci. A to právě je ten rozdíl mezi tou starou xenofobií a tou novou. Že prostě bude
bude se realizovat ta tendence zavádět zvláštní režim pro muslimy. Muslimové budou muset víc dokazovat, že jsou nevinní předem. Důkaz o jejich nevinnosti bude spočívat na jejich bedrech. Bude to nepříjemný, budou jako, a asi teda se rozpadne Evropa taky, nebo začne rozpadat Evropa, nebo radikálně reformovat způsobem, že se začne víc rozpadat na ty národní státy. Totiž nemyslím, že ona by vystoupila, tam spíš bude o to vidím. Ale spíš bude o to, že ta Evropa nějak zůstane, ale ty státy budou daleko autonomnější a suverenější. To je můj odhad. Ale nebude to tak strašný jako za fašismu, prostě protože že ten důraz bude prostě na tu asimilaci, bude to jakýsi typ diskriminace proti určité skupině těch občanů, ale nebude to nic, nebudou koncentrační tábory třeba, si myslím. Tak, Pavel Čižinský. Ten diskurs tam, to byl hlavně Sarkozy, který to se snažil pořád řešit ještě v té staré retorice, jako my si nenecháme vnutit, kdo sem půjde, ta chyba byla, že jsme se nechali moc vnucovat ty imigranty, my si je budeme teďka vybírat. Jo, třeba, to byl jeho diskus. Takové, ale teďka se mi zdá, přesně, co se týče toho, Sarkozy třeba rozšířil, jakoby to těžiště na tu kulturu je u těch, přesně, jako kdyby ten problém byl v tom, že jsme opomněli jim připomínat těm přistěhovalcům, že my jsme sekulární, že jsme měli málo občanské výchovy v školách, že jsme málo zdůrazňovali. Takže Sarkozy, když nastoupil, tak přejmenoval nebo ustavil ministerstvo, které se jmenovalo Ministerstvo imigrace, integrace, národní identity a solidárního rozvoje. Jo, to slovo národní identita. A sám rozpoutal o tom, co je to národní identita, kdo je Francouz a kdo není Francouz. To neudělá Marine Le Pen. To udělal Sarkozy. Jakože se budeme teďka řešit, kdo je víc Francouz a kdo je méně Francouz. Je muslim Francouz nebo jenom katolik Francouz? Rozumíte, to jsou témata, které... takže to bylo, jakože my jsme udělali chybu, ano, protože Sarkozy to taky jednou řekl, nebo dvakrát, že multikulturalismus selhal, ačkoliv Francie žádný multikulturalismus nikdy nebyl. Ta chyba byla, že jsme nekladli důraz na to asimilovat je do našich hodnot. A teď já myslím, že je to spíš ten problém, než to, že by ti salafisti byli chytřejší a zbuzovali tím svými chytřejšími způsoby infiltrace. Spíš si myslím, že skutečně tam je jakási analogie s tím, jak to bylo s tím antisemitismem na přelomu 19. a 20. století. Že ti muslimové začínají vadit, a to právě je zajímavé, protože o tom málo kdo mluví, že oni totiž začínají vadit i ti, co se integrují. To je právě ten problém, že to, že jsou na tom předměstí ti problémy, to jako víme, ale problém je teďka, že jsou ty manažerky nebo učitelky nebo různé ty profese a teďka oni, že najednou ten islám jejich, pokud jsou věřící, tak se projevuje a ty instituce se s tím musí vyrovnávat. Nebo že existují intelektuálové, kteří už jsou dokonale asimilovaní v tom francouzském diskursu. Jsou dokonalí mediální francouzští intelektuálové, jako Tariq Ramadan. A přitom do toho veřejného prostoru oni jako dokonalí francouzští intelektuálové vnášejí islám a otázku islámu a islám v Evropě a tak dále. Dokud ti muslimové byli vlastně na tom okraji toho mainstreamu, tak se s tím dalo nějak žít, ale ve chvíli, kdy vlastně, možná, že je to naopak, že to je skutečná islamofobie, ten strach z toho odcizení, že nám někdo vezme tu francouzskou kulturu, spočívá právě v tom, když vidíme, že oni už nejsou jenom na těch předměstích, ale oni už jsou taky mezi námi. Takže dokud byly etnické restaurace kuskus, alžírská, marocká a tak dále, to nikomu nevadilo a nikdo si ani nekladl otázku, jestli je tam to maso halal nebo ne. Ale teďka jsou už typicky francouzský brasserie a různý francouzské restaurace, které tam mají napsaný halal. A to je skandál. To je skandál, protože to není maso, že jo? Ne, kuskus je nejoblíbenější ve Francii. No, já vím, ale pokud je to inzerovaný jako folklorně, jakože toto je etnická restaurace a tady máme kuskus, tak si nikdo neklade otázku, jak je to s tím masem, co tam máme. Ale ten skutečný skandál, to, co provokuje, je,
Když máte typicky francouzskou restauraci a tam máte vizitku, že my tady máme halal maso. To je to skutečné odcizení. To je jako ten Heinrich Heine totiž. My máme největšího mistra německého jazyka. A on je to ale Žid. No, my tady máme vlastně Francouze, ale oni tady mají, že vaří halal. To jsou francouzská jídla, ale z masem halal. To je ten skandál a to není chytrá strategie, protože to je spíš známka skutečné integrace těch lidí do té francouzské kultury. Že oni mají francouzskou restauraci a tam vaří halal, protože prostě existují Francouzi, kteří jsou muslimové. To si myslím, to je spíš známka integrace, která provokuje tady tuhle reakci. Stejně tak jako velmi úspěšná integrace Židů v 19. století vyprovokovala ten antisemitismus. Oni si dovolí tu skandálnost být my. Ano, oni si dovolí být tu skandálnost. Heinrich Heine si dovolil být největší německý básník. A tady Gramadán je prostě mediální francouzský intelektuál, jenže on je muslim a má muslimskou agendu. To je francouzský Tomáš Halík, dejme tomu, jenže není katolik, ale muslim. A to je skandální. A tam právě říkají, ten Ramadán, on má jakýsi double language, a on něco jiného říká nám, a něco jiného říká jim, jo? A on je slizký a pokrytecký, on něco skrývá. On se tváří jako, že je liberální, ale jo, najednou, ale to je úplně stejné, jak ten antisemický diskurs. Oni se tváří, jako kdyby byli Němci, všechno je jakoby v pořádku, ale co my víme? Oni jsou napojeni na jakousi transnacionální skupinu, že jo, tehdy to byly židovstvo, teďka je to ten islám, což je taky transnacionální, že nějaká globální identita. To si myslím provokuje úplně nejvíc. Úspěšná integrace těch muslimů provokuje ještě víc, než to vyloučení. Já si myslím, že v tuhle chvíli si profesor Pavel Baršana zaslouží potlesk za ten dnešní. Poděkování patří v té řadě samozřejmě jemu, ale patří i vám, že jste na tuhle zajímavou diskuzi přišli dneska. A já, jelikož skutečně už přesahujeme čas enormním způsobem, řeknu velestručně dvě poslední věci, které ještě jest mi zde říci. První věc, článek, který shrnuje některé relevantní argumenty, nebo některé argumenty relevantní pro ten dnešní večer nebo dnešní diskuzi, najdete na webových stránkách Multikulturního centra, včetně odkazů na některé odborné texty, čili je to věc, na kterou se opravdu vyplatí podívat, s tím, že se tam můžete podívat i potom na přesnou hodinu oné komentované procházky, která bude 22. června s již zmíněným Tomasem Elemanem. To je jedna věc. A druhá věc, potom, to už prosím vás neberte jako výzvu k veřejné debatě, neboť na ní nemáme čas, ale je to spíš jako výraz slušnosti organizátorů, kteří mě pověřili, abych se vás nakonec na závěr této debaty zeptal, jestli by někomu z vás nějak enormně nevadil fakt, že dnešní debata je nahrávaná a předpokládáme, že bude umístěna na webu. Kdybyste proti tomu měli nějaké závažné námitky, tak tím neotvírám diskuzi, na to tady nemáme čas a ani není jaksi jejím cílem. A poprosím vás, že byste potom skontaktovali tam toho skromně vypadajícího mladého muže v bílém triku, to je Marek Čaněk, a ten je z Multikulturního centra, dokonce přímého ředitelem, a tak když to po cestě zpět nebo ještě před odchodem kontaktujte se svými námitkami jeho. Já ještě jednou děkuji, že jste přišli a nashledanou.